Dobre. Takže máme tu tabák Rezo Plak, kde asi nie je veľmi možné rozprávať o reze, je to vyslovene zlisovaný kus tabáku, z ktorý sa potom následne takto predáva, alebo sa z neho režú plátky, čiže flake. Príprava tabáku je veľmi jednoduchá, budeme potrebovať nôž a z tabáku si narežeme plátky, ktoré potom následne rozdrobíme. Takže z plagu sme si vyrobili maličké krásne plátky plagu, flejku. Ten zase rozdrobíme na jednotlivé vlákna a napchávame. Takže dá se říct, že rozdíl mezi flakem a plagem je v podstatě to akorát, že ten plak není nakrájený na jednotlivé plátky, jinak důvod lisování toho tabáku je v podstatě stejný jako u flaku. Přesně tak. Takže v podstatě i stejná příprava, záleží na tom, jak to vyhovuje, takže buď to zase natrhat, naluskat, nebo je možné ty plátky stejným způsobem jako u flaku přehnout, srolovat a vložit přímo do dýmky. Rozhoduješ se třeba, když si pořizuješ různý řez tabáku, jakou dýmku k tomu? V principe to nezáleží od rezu tabáku, ale od sily tabáku. Čím menej slabší tabák, tým väčšia fajka. Konkrétne toto je veľmi silný tabák, respektíve jeden z tých silnejších, takže som použil menšiu fajku. Takže na silnejší tabák menší dýmka a je jedno, jestli je rezu luskat, nebo je to plak, nebo je to flake. Čo sa týka rezu, tak ten rez u mňa osobne neovplyvňuje výber fajky. Ten plak, co tím nadspáváme, je Peterson 3P plak. Peterson 3P plak. Dobře.